Ahoj děvčata, kluci, opět vás zdravím ze střízka volnočasu s Tymi. Opět se setkáme při čtení knížky Honzíkova cesta. A tentokrát to bude kapitola, která má název Kulička se vrací. Možná si pamatujete, že Honzík byl tou kuličku obrán, že jo, kamarád, kterému se moc líbila, hrál s ním kuličky a že tu jeho krásnou skleněnou kuličku zbalil a utekl s ní a Honzíka to moc mrzelo. Ale bohužel musel zlý Vanci a s obědem domů, takže nemohl za ním pelášit. Takže uvidíme, jak to dopadne. Tak se hezky posaďte a poslouchejte. Odpoledne šli dědeček s babičkou na chvíli do družstevní zahrady a vzali Honzíka s sebou. Pomáhali zahradníkovi sbírat malé okurky. Honzík šel pořádku za dědečkem a hledal okurky, které děd přehlédl. Bylo jich několik. Každou z nich Honzík ohlásil. Tady je taky jedna, křičel Honzík a držel okurku nad hlavou. A jaká je tlustá? Dědo, smála se babička, dnes nějak špatně sbíráš. Honzík má lepší oči než já, bručel dědeček a byl nerad, že ho babička napomíná. Za chvilku přišel Honzík na babičin řádek. Nemohl tam nic nalézt, až pod jedním velikým listem objevil pěknou zelenou okurku se žlutým bříškem. Už jí mám, volal Honzík, před babičkou se schovala a já jsem ji našel. Babi, usmíval se dědeček, dnes nějak špatně sbíráš. Honzíku, ukaž, řekla babička a prohlížela si zapomenutou okurku. Jak je to možné, že jsem ji nenašla? Kde byla? Ptala se nespokojení babička. Tady pod listem, ukazoval Honzík. Krčila se a nebylo jí ani vidět. Náš Honzík má přece jen lepší oči než my, řekla babička a podívala se po dědovi. Ten neříkal nic, jen se usmíval do vousu. Myslel si asi, jen když nejsem sám. Babička nechával okurky na řádku taky. Do zahrady přišel houf dětí, byli menší i větší a všechny pobíhali kolem staršího muže s bělavými vlasy a vousy. Honzík přestal hledat okurky a nehnutě se na ně díval. To je škola, řekl dědeček. Ředitel stolař sem vede děti. Mají tu políčko a sami si tu pěstují zeleninu, poznamenal babička. Honzík pozoroval děti dál. Rozeznal Viktora, zdálo se mu také, že vidí malou Teresku a ten kluk u plotu, není to Ferda. Honzík zčervenal v tváři a pootevřel ústa. Je to jistě Ferda, kluk, který mu v poledne vzal kuličku. Honzík nevěděl, co má dělat. Styděl se za Ferdu, že mu utekl s kuličkou a dosud nikomu o Ferdově kousku neřekl. Kuličku však Honzík chtěl zpátky. Babička zpozorovala, že se Honzík dívá po dětech. Jdi k ním, pobídla ho. Ničeho se neboj a jdi. Honzík tedy šel. Šoural se pomalu. Nevěděl ještě, jak by se k ním přidal. Vždyť je to opravdová škola. Budu jim třeba překážet. Největší obavy měl Honzík z ředitele stolaře. Vypadal jinak jak paní učitelka z mateřské školy. Ta byla hezká a veselá, kdežto ředitel stolař měl vousy a vypadala přísně. Zdali pak tě Tereska pozná, pomyslel si Honzík a s tlukoucím srdcem se blížil ke školáku. Když mě nepozná, sednu si na cestičku a budu si hrát sám, rozhodl se Honzík. Ale Tereska Honzíka poznala. Sotva ho uviděla, už k němu běžela a jí maličký obličej zářil. Honzíku, řekla mu na uvítanou, my sbíráme okurky, pověděl Honzík a ukazoval na svého dědečka a babičku. Ty jsi prohrál kuličku, viď? Řekla z lítosti vlase Tereska. Jakou kuličku? Spozornil Honzík. Skleněnou a barevnou přece. Tu mi Ferda vzal, spanul Honzík. Hráli jsme a Ferda po ní skočil. Byl tam náš Punťa, hlídal lívance a Ferda utekl. To je moje kulička. Vidíš, já jsem mu hned nevěřila, řekla vážně Tereska. Ukazovali ve škole a říkal, tu jsem vyhrál na Honzíkovi. Jo, vyhrál, skočil po ní a utíkal. Počkej, zašeptala Tereska. Taky tady si jako hraj, já to řeknu Viktorovi. Honzík se tedy sednul, našel tři dřívka, očistil několik kamínků a začal si na pěšince stavět dvorek. Po očku se díval, co se děje na školním záhoně. Tereska si tam chvilku šeptala s Viktorem a ještě s jedním větším klukem. Chlapci přitom trhali rajská jablíčka, dávali je do proutěného košíku. Za chvilku se oba kluci zdvihli a šli na vedlejší záhon, kde trhal Ferda mezi zelím plevel. Honzík viděl, že mu chlapci pomáhají. Co si povídali, to Honzík neslyšel. Do Honzíkovy ohrádky na zahradní pěšince zatím vlezl mravenec. Honzík ho zpozoroval a radil mu, kudy má vylézt, ale mravenec jako když neslyší. Nakonec mu Honzík musí otevřít vrátka.
Teprve potom mravenec ohrádky vyběhl. Když Honzik zvil hlavu, stál před ním Viktor a podával mu skleněnou kuličku. Tady máš, řekl Viktor. Viktore, zajásal Honzik a kuličku si rychle vzal. Okamžitě zmizela v jeho kapse. Pojď mezi nás, zval ho Viktor. Pomůžeš nám teda drejska jablíčka. Honzik se na jablíčka jen třásl. Žiť byla tak krásná. Honzik si vybíral jen ta hodně červená. Opatrně je ukroutil a měkce je pokládal do košíku. I ředitel stolař si Honzíka všiml. Zeptal se na dědečka, pochválil Honzíka za pěknou práci a pozval ho do školy. Honzík to se rozumí přikývl a pracoval s chutí ještě větší. I ředitel stolař se nezdal ani tak přísný, jak si Honzík myslil. Mluvil s Honzíkem úplně obyčejně a smál si jako dědeček. Viktore, já půjdu zítra do školy, zaradoval se Honzík nahlas. Jen přijď, smáli se chlapci. Tam bude také, Tereska taky. A to Ferda, spozorně Honzík a na okamžik přestal trát jablíčka. To ještě nevíme, odpověděli chlapci. Vzali do ruky vrchovatý košík rajských jablíček a vynášeli ho ven. Takže tolik tato kapitola, která měla název Kulička se vrací, tak vidíte, jak kamarádi Honzíkovi pomohli a jak je dobře mít kolem sebe ty správné kamarády, kteří, když máte nějaký problém, a nebo je vám smutno, tak vám určitě pomůžou, poradí a s kamarády určitě je ten svět veselější. Takže mějte se moc hezky a trošku si popřemýšlejte, jaké vy máte kamarády, jestli taky by vám pomohli v takové nepříjemné situaci, jak Honzíkovi. Mějte se pěkně a zase zítra. Ahoj!